Malý stan, jo malý stan, malý stan, malý stan, malý stan, hej! Tak, rodino, rozhodl jsem se, že pojedeme na výlet, pojedeme stanovat. Jo. Neger. Já, jupi, já jsem se tak těšila. Jo, tak pojď, zatančíme si. Jo, dělej. Tančí víc. Páňo, přestaň si hrát s tím otrokem a pojď. Ty nevděčná kurva, vole, bych tě vyděděla, kdybych mohla ještě. Máš štěstí, že tě tvůj otec kryje, kurva. Tatko, mám v ruce lukaší. Dovezl to pivo? Ne, A ty cigarety máš aspoň? Ver píču, Jeriku, nevožděj ten talíř. Tak, hudové, zbal mi televizu. Dejte se mi tahat, tebe. Co zkoušíš? Ty to také zvuky? No tak jsme tady. Jupi. Aspoň pivo na posilněnou potřebuju. Jaké dálky? Ty zasraný ožralo, vole. Vzpamatuj se, ujel nám kvůli tobě vlak, ty kokotko, vole. Kupíš denky aspoň. Ženo, já si můžu dát, co chci. Můj tata je taky ožralý. Já jsem si zalase panenku. Tak vy aranské svině, vole, připravte mi kem, kurva. Už chci žrát. Kurva. Dobrá, ale jak se to držet? Jak to držet? Tak, aspoň si můžu lehnout. Ty vole, takový jsem si to provdal, kurva. Seru na to. Do píči. Jdeš píču, tačko, nebo ti jebnu tím klackem. Ty svině, vole. Teď to tam do Zkusíš prdele počkat, z toho vylezu. a potom ho Takže vydej z na krky. taku nadám. Ty kurva. Vidím, že aspoň jedno si užívá. Se bojím, mami. Neboj, taky si užijem. Jo, tak jo. Užijem si to víc jak oni, jdem na to. Najednou ve vedlejším stanu. Ty barone už mi nebude normovat, rozumíš? Kurva, mám absťák do prdele, třepu se nemlácen. Jo, dones ho, vole. Dones ho. Do píče. Teďko si neužívám taky. Zabol. Nigger. Dej mi snídaní. Tak, čas na rozcvičku, ty kurvo. Na zem, hore, na zem, hore. Tak jsme dělali včera. Ty jsi mi to pivo včera neměl donášet, kurva. Proč? Píči. Já jsem dal taky trošku rozbitý, ty jsi mě dával louka, vole. Viděl jsem, jsi mi vyklasal. Jsem jak zavědaj očka, vole. Dobré, kurva, nažrát. Ty svině, kurva, přestaň tady chulákat, nebo si s tebe udělám guláš, kurva.
Ty vole, tak s ním bych fakt obědvat nechtěl. Kurva mele. Vy svině, kurva. Dobré, jdeme rozdělit práce. Tak, jsme tady hezky v pracovním táboru, uprostřed lesa. My jsme v takže Buchenwaldu? musíte makat. Kripli. Jo, ne. Tak. Už mi jsme dokázali hlasivky. Když jim nedám mloka, tak jim dám aspoň vraní oka. Ty kurvy chcípnou. Co, Mero? Ani ne. Mám Ne, Mero. Skurvená bota. Do píči, žádný houby. A mám aspoň jednu tady. Kurva, jsem zelek. Ty kurva, škoda, že nemáš koule, bych tě vykastroval. No, myslím, že jsem si dala trošku víc. Cítím se trošku v fazi. Jo. Jo. Vy kurvy, já vás vyjebu. Budete na peka a čo? Tak, ještě štěstí, že jsme našli do obchodu a koupili to kuře. Ženo, dej mi oběd. Ty jo, ano, to je moje kuře, vole, kdokoliv se dotkne, vole, toho vlastnoručně zabiju. Já jsem jí dal botu, dej mi, prosím. Já se na to vyseru, kurva. Já taky, a tady máte vrní očko, aspoň chtěl jsem vás otrávit. Vy jste ale fakt retardě, kurva, vole, jeden nechytí nic, píče další den donese ani houby, tahle nás chce otrávit. Píče, je to kuře. Ty kurvo. No tak to jsme v prdeli. Jo, přesně to jsem řekl. Ahoj. Hit Radio, Orion a Impulzovi s námi. Šahaj si na oba. To byl náš písek Dominik Bechny a Jakub Kozar, a.k.a. Gouti. A děkujeme Tomáši Petraňovi, že nám přispěl na tuhle jako krásnou věc. Děkujeme.